Dobre, ideme hrať skovku. Tady spočíta Rišo a ideme na to. Kúkaj sa preč. Počítaj, minútu. Schovám sa tady hore na strom. Jsem tady hore, ale asi půjdu někde vyšší, nebo se to neoplatí. Musím jít tady někde hore. Jsem tady hore a hen je ten krypl. A za chvíľku ide hledat a najde mňa jak nic, ti říkám, jak nic. Schovám sa takto, aby mňa to moc nebylo vidět. Ajde mám to. Uza. Botali potom nejaká tá výška. Poďte. Poďte, ja ti to pustím. Poďte ešte ísť. Púšťam, a tak to pustím. Dobre. Ja to vystrihnu, kámo. Nechajte, jak sem to. Toto vystrihneš, kámo. Dobre. Ano, to by. Kámo, to jak strihne. Ja som ťa furt čul. Musíme si zakryť oné uši. Ja som ondiel si vyťahol tam na toho. Čo ja budem? Ale aj do bunkra sa nosej. Dobre. Ja sa tam sa vyskovala ešte, lebo ja nájdu hneď. Dobre, natáča sa? Ale buď tam otočený. A zavri si ju. Dobre. 3, 2 na teč. Jaj. Tak jak to vyčené? A daj mi čas. Čas. No choď, už bude dobre. 50. Dobre, idem. Ideme sem. A ja mám taký plán. Pôjdeme dole takto. A sem by som sa schoval do tej trávy. Hen tam je. A ja keď sa schovám takto sem, tak odtáto by mňa nebylo moc vidieť. Takže, alebo hen tam za tú onu. Teď som si istý, ja pôjdu sem. Půjdu sem. Dobre. Jsem tu. Já budu tady za tu tónu. Ty kokos. Musím vyhrát. Ty vole, no hůz. Fuj, není to. Fuj, musím. Už jde, do ryti. Už jde. Kurňa, vole! Na hryčí, Nechtěla tě vidět, ale čekal jsme. Cítil jsem tě. Ty jsi cítil? Já mám dobrou skovku, ale ono to bude extrémně čut. Choď já nevím, kam někde do prdele. Však zácpeš už. Ale fakt si záspí, hej, ale pořádně plus, aby to byla hra. Dobre, ale ty jsi neměl zácpanu. Měl jsem někdy. Iba jsem se někdy koukala takto. No dobré, choď. Ukaž, koukej čas, pojď. Šlapky. Dobre. Daj mi ještě týchto 30 sekund. 54, 55 půjdeš hledat, jo? Dobre. Zaspí si uši. Dobre. 40, tak koukej. Dobre, poď. 55.
zkus. Bude být paní včela. Že ty se nemáš umírat. Co tam robíš? Já jsem tam ležel. Já jsem se šel zdát. Ty dole. To jak tam vylezl? Zkrčený, kámo, toto jsem ležel. Já jsem si sem dal dřeva. A to nebylo vidět. Ne, já kámo jsem převiděl. Kámo, ty se skoukal odentát? Chytaj. Ale nehaď mi to porvaj. Kámo, já to chci. Kámo, ty vole. Fakt nebylo vidět? Ne, kámo, jak jsem tě tam měl vidět? Čekal, já se včera nemám ale deskovat už. Ale máš. Nemám. Nemám. Já už mám další dobrý nápad. Jo. Takže... Můžeš hledat za opínám si. Jaj, to... Ty mi ho vždycky zebereš. Ano. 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 A hledá mi čuta někdo počítá, lebo já jsem ti dnes nenatočil. Nic. Iba jak se nadrevil. To je takto skované to bylo. To je dobré. Můžeš jít. Minutu máš. Dobré, už ti počítám minuta. Padesát sekund. Čtyřicet. 30. 20. 15. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, idem. Takže, tak upechnem 4kolku tady. Kámo, ale já jsem se tady chcel skovat, já jsem věděl, že se mi tam skováš. Horití. Já jsem věděl. Kámo, ještě raz mi to dáš do hlavy, tak do hlavy náhodně. Kámo, to bude zase stříhání, ale to dobrý. No dobré. Dobré. Takže zase jsem skončil, dobré. Ale počkej, mám taky bombu, že budu dobré natáčet. No. Zaspi si uši a koukaj se tam.
sekúnd! Co za tu krabicu? Neviděl tu hlavu? Ten telefon je jako co ty? Že já nevím. Já, ale keď to stopnu, tak... Tak ještě jedno bude, ne? Ještě jedno. To se budu schválit. Takže čo bude part 2. Čaute.